to zvládneme. Ne, to nedám. Dáme to. Nedám to. Jo, dáme to. Se to natáčí. Jo. Víš, to sakra, Tak. hej, já to nedám. Dáš. Takže. To nemůžu nikdy zažívat. Jo, to se šerinček, to nikdo nevyflusne. Ne, běž to stopnout. Ne, to dá. Ne, počkej, to dá. Běž to stopnout. Zkusíme. A i to dlouhý tam nemůže být. Ježiši, takový sračky na začátku. No dobrý, tak už ne. Takže, sežerem česnek Běž to zastavit. a zapijeme to octem. Běž to zastavit. Dělej, žer! Já to čekám, až to zastavíš. A sežereš to na druhém videu, jo? Jo. Přisaháš? Jo. Dobře. Ty vole, Ani. Počkej, a jako rozkoušeš to Jo, a spolkneš. jo. Ty 87 lajků. Ježiši, no tak to tam bude třeba někdy. Takže. Budeme si dát česnek. A zapít to octem. Jo. Že? 100 poserem. 2. Ne, prosím. 3. Sekundama se pobleju. 3, 2. Fuj, já to pořád cítím, tu sračku. 7 na to, vypijem to. 3, 2, 1. Smát pořád. 3, 2, 1. Já nevím, to je jedno. Ale běž si stopnout trošku sem blíž. Tak, jo. Takže... Na řadě ocit. Jo. Tak 3. Hej, ne. Jestli mi to zase letí do očí, tak já... 3. Ježiš, mě smrad. Ježiš, mě blbě. Ty vole, tady je to nasyp. Já jsem to stoupla. Hej, pojď. Ne, dělej. 3, 2, 1, teď. Check that out, what they playing, that's my song, that's my song. Grab my drinks, I've been waiting much too long, and this